Ale teď se zeptám já vás, kdy myslíte, že proběhl první ročník letního kina Pardubice? No, dá se to docela dobře spočítat. 7 let? No, na 11. ročník. 11 let? Máme 11. ročník, takže v kterém roce jsme promítali poprvé? 2005. To je ten chyták, no, 2005. A ono ne, 2006. Každopádně, je tady někdo, kdo byl přítomen prvnímu ročníku promítání v Teršových sadech? Tak tam už někde zní, že ano. No, promítli jsme za tu dobu, typuju, přes 600, možná až k 700 filmům. I tento rok pro vás máme připraveno 62 filmů, které budeme promítat od pátku. Dnes jsme se tady sešli tak trochu netradičně, už je 2 dny předtím, než vlastně úplně oficiálně zahájíme další ročník pardubického letního kina. To bude tedy v pátek. Teďka bych měl říct, že máme nový kvalitní zvuk a nový kvalitní obraz, tak já doufám, že to potvrdíme tedy i dnešním promítáním. Každopádně, dámy a pánové, jak jsem říkal, to dnešní promítání je tak trochu speciální, protože tady přivítám hosta. Jednoho byste čekali v pardubickém letním kině, toho druhého možná méně. Já ale pozvu toho hosta, u kterého by se dalo méně předpokládat, že tady dnes s námi bude, protože to bude zástupce Univerzity Pardubice. Je tady s námi prorektorka, docentka Jana Kubanová z Univerzity Pardubice. Prosím, tu přivítejte potleskem. Pojďte k nám nahoru i ve společnosti Koule. Jenom milá koule, vlastně milé logo. Pozor na paní docentku, ne tedy na ní, ale na to, až bude vstupovat na pódium, protože ten schůdek se pode mnou trochu propadl. Tak paní docentko, opatrně. Mě kdyby tam dosáhl mikrofon, tak tam za vámi skočím. Tak. Pojďte prosím ke mně, dobrý večer. To chodíte takhle běžně spolu? A nebo to je jenom pro dnešní večer? To se snažíme vám udělat radost. Tak určitě děláte, já vás tedy oba pěkně zdravím. Paní docentko, vy vysvětlete prosím, proč vlastně Univerzita Pardubice a proč dnešní promítání? Dobrý večer, já bych zde velice ráda přivítala milé dámy, vážené pány, členy nebo aktivní účastníky českých akademických her. A proč právě tady? Protože Univerzita Pardubice je pořadatelem 15. ročníku českých akademických her. Je to vlastně poprvé, co se akademické hry konají v městě Pardubice. Jsme velmi rádi, že město Pardubice se tímto zviditelní, že jsme sem přilákali řadu vrcholových sportovců a že si někteří nebudou myslet, že Pardubice jsou jenom městem perníku, to jenom je v uvozovkách, ale Pardubice jsou univerzitním městem a městem sportu. Vy jste pro jednotlivé účastníky připravili tedy bohatý kulturní program, součástí toho je tedy i dnešní promítání. Jak jste přišli na letní kino, jak vlastně vznikla ta spolupráce? Já bych z tohoto místa chtěla poděkovat mnoha sponzorům a mezi sponzory patří samozřejmě i provozovatelé letního kina. A když už jsem u těch díků, tak samozřejmě jsem velmi ráda a chtěla bych poděkovat za spolupráci s magistrátem města Pardubice, s krajem pardubickým, no a samozřejmě ohromnou zásluhu na tom, že probíhají akademické hry tak, jak probíhají zatím úspěšně, má Katedra tělesné výchovy a sportu Univerzity Pardubice a především její vedoucí Tomáš Macas. Takže mé díky a díky asi nás všech patří všem zmíněným. Děkujeme taky za určitě upřímná slova. No a předpokládám, že rádo i město Pardubice podporuje tento velmi úspěšný projekt už 11 let, takže prosím také primátora Martina Charváta, aby přišel sem k nám. Dobrý večer i vám. Dobrý večer.
Pane primátore, co vlastně pro vás znamená letní kino, takové letní kino, jako tady už řadu let máte? Dobrý večer, dámy a pánové. Pro mě letní kino je úžasná záležitost. Já si myslím, že to je fantastický fenomén, který máme u nás v republice a hlavně u nás tady doma. A chtěl bych hlavně poděkovat té partě nadšenců, který každý rok celý vlastně zimní sezon se chystají na toto krásné léto a já doufám, že i letos bude nádherné počasí a že si to tady užijem. Podle mých informací 62 promítacích dní, to je nádherný. Tak ať se daří. Děkujeme, pane primátore, děkujeme. Já vám děkuju, milí hosté, díky, že jste přišli a že si s námi ten první večer v letním kině Pardubice užijeme. Děkujeme i logu, chodícímu logu. Tak díky a hezký večer. Děkuju. No a jak už jsme říkali, dámy a pánové, tak 62 filmů už od pátku, filmové delegace budeme promítat i v tomto roce pro děti, to bude tuším ve středu, připraveny jsou nejenom české a koprodukční filmy, ale také skvělé zahraniční filmy, budeme promítat i dokumenty, jak jsem také říkal, možná už několikrát, tak se budeme těšit na filmové delegace, ale především se budeme těšit na vás, protože nový zvuk, nový obraz, to všechno dnes rozjedeme už v plné parádě za pár okamžiků. S prvním filmem, který se jmenuje Everest. Trošičku vás na úvod tohoto ročníku, tedy 11. ročníku letního kina, ochladíme, ale doufám, že do správné teploty nás dostanete každý večer, pokud v 21 hodin a 30 minut v červenci a v srpnu tuším v 21 hodin přijdete za námi a budete účastni tady dalšího promítání. Já vám moc děkuju za všechny organizátory, protože bez vás by letní kino skutečně byla naprostá nula. Děkuju a přeju pěkný večer.